Doufám, že všichni s sebou máte svoji Bibli. Aha. V tom případě se ptám, co tady děláte. Jestli máš v mobilu nebo v nějakém elektronickém zařízení, je to samozřejmě v pořádku. Tak, přišli jste na přednášku Lenost v životě křesťana. To je otázka, kterou si, věřím, klademe všichni často. Proč jsme my jako křesťani tak líní? A to bude ta první otázka, na kterou se já budu s vámi ptát. Co je to lenost? Co je to lenost? Lenost by se dala definovat asi takto. Je to duchovní apatie či nechuť jednání plynoucí z nedostatku motivace jednat. Lenost je duchovní apatie nebo nechuť k jednání, která plyne z nedostatku motivace jednat. Prosím, aby si někdo našel Jakuba 4.16, já vás samozřejmě budu zapojovat. Máme spoustu verší, které chceme projít. Někdo jiný se najde Lukáše 12.47. Prosím, aby ten, kdo má Jakuba, přečetl jako první. Jakub 4.16. Nahlas, prosím. Vy se však vychloubáte a chvástáte. Každé takové chvástání je zlé. A verš 17. Kdo tedy umí činit dobré a nečiní, má hřích. No. My se chvástáme, my se vychloubáme, ale neumíme činit dobré. Protože jestli víme, co je dobré a neděláme to, tak máme hřích v božích očích. Lukáš 12.47 říká co? Ten otrok, který znal vůli svého pána a přece všechno nepřipravil a neudělal podle jeho vůle, bude velmi zbyt. Moje otázka je, znáte Kristovu vůli? Ne? Tak se otočte do Matouše 28, 18 až 20. Jdou se do celého světa, čiňte mi učedníky. A křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi, to je to Immanuel, já jsem, to jméno Boží, až do skonání tohoto věku. A nebo na jiném místě, toto je Boží vůle pro vás. Neustále se radujte. Za všech okolností děkujte, protože to je vůle Boží pro vás. Známe Boží vůli? Samozřejmě, že ji známe, protože ji máme napsanou v jeho slovu. A otrok, který zná vůli svého pána a neudělá všechno tak, jak má, ve chvíli, kdy se pán Kristus vrátí, tak bude velmi bit. Lenost, latinsky pigritia, což je odpor vůči vyvíjení jakékoliv fyzické nebo duševní aktivity, nebo akadia, což je spíš ta duchovní lenost, jsou věci, které nás život trápí. A trápí nás, protože nás zbavují o možnost oslavovat Boha v našich životech. Charles Spurgeon říkal, lenost je půda, kde rostou všechny hříchy. Lenost je půda, kdy rostou všechny hříchy. A já chci, abyste se každý z vás zamysleli. Vzpomeňte si na dobu, kdy jste prožívali takovou duchovní apatii. Na co jste začali okamžitě myslet? Tady je nový film, který jsem neviděl. Sice je v kinech, ale nevadí se mi na něj kouknout. Nebo, jo, dobrý CDčko, tak já si ho stáhnu. Nebo ještě hůř, vaše mysl začala bloudit úplně v jiných levelech, kde vůbec neměla být. Komenský říkal, lenost je poduška hříchu, zahálku pojmy v nenávist. Zahálku pojmy v nenávist. A lenost přichází ve chvíli, kdy nevidíme důvod k činnosti. Kdy nevidíme tu motivaci k té činnosti. Ale k tomu se ještě vrátíme.
Pojďme se teď podívat společně do knihy, která mluví o lenosti v životech věřících jako jedna z nejvíc v celé Bibli. A to je kniha Přísloví. Všichni si otevřete do knihy Přísloví a budeme to brát postupně, ať to máme chronologicky. Prosím, někdo přečtěte verše 6 až 11 kapitoly 6. Takže Přísloví 6, 6 až 11. Čekám. Dík mravenci, lenochu, podívej se na jeho cesty, aby si zmoudřel. Ačkoliv nemá vůdce, dozorce ani vládce, připravuje si v létě pokrm, schromáždě ve žní svou potravu. Dokdy budeš ležet, lenochu, když se probereš ze spánku? Trochu spánku, trochu dřímoty, trochu složit ruce a poležet si, a tvá chudoba přijde jako tulák a tvá nouze jako ozbrojenec. Autor knihy Přísloví, čili Šalamoun, jeden z nejmoudřejších lidí na tomto světě, říká a dává dobrou radu. Pokud jsi líný ve svém životě, běž a koukni se na mravence. Abys se spodíval, co dělá. Mravenci jsou jednou z nejproduktivnějších skupin hmyzu. Jo. My nevidíme, že by někdo za nima stál a bičoval je, aby tedy našli to jídlo, které mají pro tu svou královnu. Ale oni z té motivace, z té lásky k té královně jdou a hledají nejefektivněji, jak můžou. Když mravenec najde jídlo nebo nějaký zdroj jídla, vrací se domů, bere další chpár a oni to obchází ze všech možných směrů, aby našli tu nejefektivnější cestu. A ve chvíli, kdy ji najdou, tak celý roj, řekněme, přichází k tomu jídlu a sbírá ho a přináší domů. Dělají to tím nejefektivnějším způsobem, aniž by na ně někdo dohlížel. Přísloví 13:4, prosím. Lenoch dychtí a nic nemá, ale touha pilných se naplní. A to není pouze dobrá rada do praktického života, ale hlavně do našeho duchovního života. Chcete růst v poznání Boha? Chcete s Bohem mít vztah, který je hluboký, stejně jako široký? Pak lenost nemá co dělat ve vašem životě. Přísloví 24. Lenoch na podzim neorá, o druze břižní dožaduje, ale nic nejde. Lenoch na podzim neorá, kdy je ten čas, aby oral, aby zasíval, ale když přichází žně, tak chce. A znovu já to s dovolením dám do toho duchovního slova smyslu, kdy my ve chvílích, kdy máme čas, ve chvílích, kdy žijeme v určitých stádiích svého života, používáme ty své životy na něco jiného, než bychom měli a později toužíme po nějaké duchovní hloubce. Ale není. 24. kapitola, verše 30 a 34. Trochu spánku, trochu dřímoty, trochu složit ruce a položet si. A tvá chudoba přijde jako tulák a tvá nouze jako ozbrojenec. Co k tomu dodat? Ve chvíli, kdy zlenivíme v našich životech, tak se velice těžko toho zbavujeme. A tenhle se mi asi líbí nejvíc, 26. kapitola, verše 13 až 16. Prosím, aby to někdo přečetl. Lenoch
ponoří svou ruku do mísy a jemu za těžko zvednout ty do svých úst. Lenok je moudřejší ve svých očích než 7 lidí, kteří rozvážně odpovídají. Umíte si to představit? Lenoch se otáčí na své posteli, jako když otvíráte dveře a vidíte, jak se tam otáčí ty panty. Protože říká, hele tyjo, na ulici, tam je lev, tam je nějaká příšera, ona mě sní, já radši zůstanu v teple, pod dekou a budu spát nejmíň 12 hodin, nejmíň. Ale to ještě není nejhorší. Když má hlad, tak položí ruku do mísy, ale už nemá sílu ji zvednout ke svým ústům. A to ještě taky není nejhorší. Co je to nejhorší, je to, že tohle jeho jednání mu připadá jako moudré. A když přichází někdo, kdo ho chce napomenout a říká, promarňuješ svůj život. Možná se cítíš duchovně nebo tělesně slabý, protože žiješ tímhle způsobem. Tak takový člověk říká, víš co, hele, ne, já se mám fajn. Já jsem úplně v pohodě. No. A ten život, kterým já žiji, ten je moudrý. Jaký je tedy důvod lenosti? Znovu opakuji, že je to ten nedostatek motivace. Nedostatek motivace, nedostatek důvodu k tomu něco dělat. A moje otázka pro každého jednoho z vás toho dnešního dne je, jaký je smysl tvého života? Jaký je smysl tvého života? Jaký je cíl tvého života? Když se podíváme zpět a zhodnotíme svůj život až do této chvíle, podle času, který jsme věnovali určitým aktivitám, co byste řekli, že je smysl vašeho života? Když hodnotíte svůj život až do této chvíle a dáte si kolonky ve svých hlavách, podle času, který se strávili nad určitou aktivitou, co byste řekli, že je smysl vašeho života? Práce? Spánek? Jaká je první, by mě zajímalo, jestli kolik lidí z vás to ví, jaká je první otázka většiny reformovaných katechismů? Když se koukáte na Westminsterský katechismus nebo třeba Charlesa Spurgeona, jaká je ta první otázka? Kdo to ví? Milane, tak to řekni. Co je smyslem života člověka? Co je nejvyšším cílem pro člověka? Co je nejvyšším cílem pro člověka? A odpověď? Nejvyšším cílem pro člověka je oslavovat Boha a navěky v něm nalézat potěšení. A pokud hledáte smysl svého života, tak toto je to, co by to mělo být. Oslavovat Boha a navěky v něm nalézat potěšení. Koukneme se na to. Prosím, někdo přečtěte Římanům 11:36. Vždyť z něho a skrze něho a pro něho jsou všechny věci. Jemu buď sláva na věky. Amen. Mluví se o Kristu? Vždyť skrze něho a pro něho jsou všechny věci. Čili i ty. Jemu buď sláva na věky. A 1. Korinským 10:31, ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno činíte k slávě Boží. Všechno činíte k slávě Boží. Jíš,
čiň to k slávě Boží. Piješ, čiň to k slávě Boží. Chodíš do práce, čiň to k slávě Boží. A na věky v něm máme nalézat potěšení. Máme se radovat z té jeho přítomnosti. Jan 17, 21 až 23, prosím, někdo přečtěte. Prosím. Jan 17, 21, 23, prosím. Ano, děkuji. Ježíš, jeho velekněžská modlitba, Ježíš se modlí za učeníka, nejen za ně, ale za ty, kteří uvěří skrze jejich zvěstování a říká, já toužím, aby oni byli jedno. Jedno jako otec se mnou. Jedno v té radosti. Jedno v té úžasné přítomnosti. Takže tolik k úvodu. Tolik k úvodu. Protože my si chceme ukázat příklad člověka, který mě zahambuje každý den. Kdo z vás někdy slyšel o Jonathanu Edwardsovi? Super. Super. Jonathan Edwards byl člověk jako ty nebo já, který se narodil 5. října 1703 a zemřel 22. března 1758. Mám pro vás otázku. Kolik z vás je 17 let? Zvedněte ruku, prosím. Super. Jonathan Edwards uvěřil v 17 letech. Kolik Kati z vás je 18? Jonathan Edwards se v 18 letech stal kazatelem prvního sboru. Na Manhattanu v New Yorku. A mezi 18. a 19. rokem napsal 70 předsevzetí, o kterých se dnes budeme bavit. A možná se ptáte, proč jsem si zrovna vybral Jonathana Edwardse. Martin Lloyd-Jones řekl, mám tendenci přirovnat puritány k Alpám, Lutera a Kalvína k Himalájím a Jonathana Edwardse k Mount Everest. Jonathan Edwards je totiž považován za jednoho z nejlepších teologů, kazatelů, filozofů, spisovatelů, jakého Amerika kdy vyprodukovala. Ví se o něm, že každý den vstával mezi 4. a 5. hodinou raní, aby 13 hodin mohl studovat písmo. A moje otázka je, jakou k tomu měl motivaci? Proč, když on to dokázal, my tak selháváme každý den? Proč on líný nebyl a my jsme? A velkou část té odpovědi nám právě dávají jeho předsevzetí. Základem těch předsevzetí je věta, kterou píše ještě předtím, než se zmíníme o tom prvním. Poslouchejte pozorně, protože tohle je základ i vašich životů. Protože jsem usoudil, že bez Boží pomoci nic nesvedu, pokorně ho skrze jeho milost v Kristu prosím,
aby mě uschopnil k tomu uvedená předsevzetí dodržovat v případě, že jsou v souladu s jeho vůlí. Takže my tady nebudeme mluvit o tom, že Jonathan Edwards bere své ponožky a snaží se vytáhnout sám. A on tady říká, já jsem usoudil, uvědomil jsem si, že ve svém životě, pokud něco má mít smysl, nic se neděje bez Boží pomoci. Bez toho, aniž by to ve mně udělal Bůh, tak já nic nesvedu. Proto ho pokorně skrze jeho milost prosím, aby mě uschopnil těmhle věcem. Pokud si chcete zbavit lenosti, tak to nedokážete ze své síly. Protože jste hříšná stvoření, stejně jako já. My se podíváme hned na začátek, na první čtyři jeho předsevzetí. Protože první čtyři jeho předsevzetí mají co dělat s tou motivací. Rozhoduji se neustále dělat to, co podle mého uvážení přinese největší slávu Bohu. A co pro mě bude dobré, užitečné a příjemné, a to bez ohledu na čas, ať už nynější nebo nespočet věků budoucích. Rozhoduji se dělat vše, co považuji za svou povinnost, a to především pro blaho lidstva obecně. Rozhoduji se však tak navzdory těžkostem, se kterými se setkám, bez ohledu na jejich množství a jakkoliv budou velké. Takže tenhle 18-letý kluk se rozhodl ve své mysli, ne, že bude dělat věci, které budou pro Boží slávu. Protože jsou věci, které jsou pro Boží slávu, ale nemusí být pro největší Boží slávu. A on se rozhoduje hned v tom prvním, budu dělat neustále to, co předpokládám, že přinese největší slávu Bohu. A to nám zní v tom prvním Korinským 10, že? 31. Ať jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno činíte k slávě Boží. Předsevzetí 2. Rozhodují se neustále se snažit nacházet nové prostředky a způsoby, jak dosáhnout výše uvedených věcí. Jinými slovy, to není jenom, já se rozhoduji dělat všechno pro největší slávu Bohu, ale rozhoduji se ve svém životě hledat stále nové věci, které přináší tu největší slávu Bohu. Mohl bych se dívat na televizi, nebo si můžu přečíst Bibli. Co přinese větší slávu Bohu? Rozhoduji se jít do kina, nebo se rozhoduji jít evangelizovat. Co přinese větší slávu Bohu? Rozhoduji se jít evangelizovat, nebo se rozhoduji jít za svou babičkou, která je na smrtelné posteli a ještě neslyšela evangelium. Co přinese větší slávu Bohu? To není vždycky jenom špatný nebo dobrý. To je špatný, dobrý a nejlepší. Trojka, rozhoduji se, že pokud někdy padnu a lhostejním natolik, že opomenu dodržet některá ze svých předsevzetí, až opět přijdu k sobě, budu činit pokání ze všeho, na co si vzpomenu. A čtyřka, rozhoduji se, že nikdy nebudu dělat nic malého ani velkého, ať už na duši nebo na těle, než to, co přináší slávu Bohu. Ani se tím nestanu, ani to nebudu trpět, pokud se tomu budu moci nějak vyhnout. Moje otázka pro vás dnešního dne je, uvažuješ o svém životě? Předtím, než něco uděláš, zapojíš mozek? Zeptáš se sám sebe, přinese tohle slávu Bohu? Chci, abychom teďka trošku přeskočili a podívali se do 63. předsevzetí. Tam se píše, za předpokladu, že by na světě nikdy ani v jediném okamžiku neexistoval jedinec, který byl plně křesťanem. Ve všech aspektech tohoto slova, jehož křesťanství vždy svítilo v pravém světle a který se v každém projevu a rysu zdál být výtečný a přitažlivý, se rozhodují jednat tak, jako bych celou svou silou
se snažil být tímto jedincem, který by žil v mém době. Já vám to přeložím. On říká, já chci být ten nejlepší křesťan ve své generaci. Možná se to zdá někomu z vás trošku pyšné, že? Že se někdo rozhoduje stát se tím nejlepším křesťanem. Tak běžte a staňte se nejhorším křesťanem. Pokud nemáte cíl, chceme být těmi nejlepšími křesťany ve své generaci? Toužíme být Bohu blíž, než byl apoštol Pavel? Edward říkal, abych nebyl líný, musím žít s perspektivou věčnosti. Musím žít s perspektivou věčnosti. A ta perspektiva věčnosti zahrnuje tyto tři věci. Musím žít a klást si před oči v každé chvíli svého života tyto tři věci. Krátkost života, jistota a náhlost smrti a uvědomění si toho, že stojím na prahu věčnosti. Určitě. Krátkost života, jistota a náhlost smrti a uvědomění si toho, že stojím na prahu věčnosti. Každý z nás stojí na prahu věčnosti. Každý z nás. A na to si vsaďte. Pokud máte, já vás teďka nechci pozbudit k tomu, abyste začali sázet, ale pokud někdy budete mít možnost si vsadit na to, že umřete, tak na to saďte všechno, co máte. Protože to je tak jistý, jako že umřete. Problém je, že nikdo z vás neví, kdy to bude. Nikdo z vás neví, kdy to bude. Může. V tom případě tvoje tělesná schránka umírá a ty jdeš už bez ní. Poslouchejte tohle pátý předsevzetí. Rozhoduji se nikdy nestratit ani trochu času. Naopak budu jej využívat tak užitečně, jak jen budu schopen. Moje otázka, a na kterou chci odpověď. Když promrháte svůj čas, jak budete moci oslavit ve svém životě Boha? Když ztratíte ten čas, který vám je dán na téhle zemi, jak naplníte smysl vašeho života? Nebo říkal, bohatství může být ztraceno a později nalezeno. Nebo získáno. Ale ne tak s časem. Náš čas je totiž omezen a předem určen. Bible mluví o tom, že je nám Bohem již předem určeno, kolik máme času na této zemi. Někdo prosím přečtěte Joba 14. kapitolu, verše 1 až 5. Jinými slovy, Job tady říká, člověk má před Bohem již předem daný čas. A ten čas již nikdy nebude moc překročit. Když vám Bůh dal 40 let, tak se nedožijete 45.
Když vám Bůh dal 80 let, tak se nedožijete 79. Bůh každému z vás dal předem určený čas. Někdo přečtěte prosím Žalm 90, 12. verš. Počítat naše dny, o tom nás pouč a uvedeme do srdce moudrost. Žalmista tady říká, já potřebuji moudrost ve svém životě. Já potřebuji moudrost. Jak ji získat? Pane, prosím tě, nauč mě, abych počítal svý dny. Protože tak poznám, že jsem je promrhal. Už jste si někdy na konci dnu řekli, co se stalo, tyjo? Co jsem s tím dnem udělal? Co jsem dělal dneska? S čím jsem ho utratil? Za co? Už jste se někdy takhle zbyli do hlavy? Já každý rok se snažím zkoumat ten svůj rok předešlý. A vždycky si říkám, co jsem to byl za pako. Jak jsem zbytečně promrhal tolik času. Uděláme trochu matiky. Kdo je dobrý v matice? Výborně. A kdo z vás má mobil? Tak schválně, kdo bude rychlejší. Řekněme, že vám Bůh požehná a dá vám 80 let života, jo? Povídám 80. Kolik je 80 krát 365? Přesně tak, 29 200 dní. Aby jsme nikoho neurazili. To je všechno, co máte. Pokud vám Bůh požehná. Řekněme, že je vám 20 let. Už čtvrtinu máte za sebou. Řekněme, že je vám 25. Zkuste si udělat jednoduchou matiku. Zkuste si říct, pokud vám Bůh požehná, tak kolik dní už máte za sebou? Kolik je 20 krát 365 a půl? 21 900. Už máte za sebou. Kolik vám zbývá? Asi 3/4. To není mnoho. Čím jste starší, tím to rychleji běží. Moudrost je v tom poprosit Boha, aby vás naučil spočítat si tyhle dny. Abyste věděli a znali ten důvod, proč je využít a na co. Přečtěte mi prosím někdo Žalm 139, 16. verš. Žalmista znovu říká, všechny moje dny jsou již předem napsány v Boží knize, ještě než jsem se narodil, tak všechny dny už byly napsány. Proto je nikdo z nás nepřekročí. A já se vás chci zeptat, jak víte, že budete zítra žít? Jak víte, že budete zítra žít? Přečtěte prosím někdo Efeským, 5. kapitolu, verše 15 až 16. Efeským, 5. kapitolu, verše 15 až 16.
Děkuju. Já to přečtu ještě jednou. Děkuju za to čtení. Dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Tohle, to, co vám říkám, je docela špatná zpráva, tak já ji ještě trošku stížím, jo? To vykupujte čas je hebrejský výraz exagorizo, což je obchodní termín, který znamená, že zboží, které dnes vidíte, je dostání jenom dnes. Ale zítra už tu nebude. A ten čas, který tu je napsán, není chronos, což je normální řecké slovo pro čas, který běží, pro hodiny. Ale je kairos, což je příležitost. Takže nejen, že Bůh vám dal určitý čas, ale v tom omezeném čase vám dám omezené příležitosti. A pokud ty příležitosti nevykoupíte dnes, tak zítra ty příležitosti už nebudou. Už to horší být ani nemůže. Dám příklad, jo? Nevím, kolik z vás je tu otců, ale čas, který máte dnes se svými dětmi, ten stejný čas za rok už nebude. Protože ty děti už nebudou stejné. Jste svobodní? Ta příležitost, kterou máte dnes, za rok už být nemusí. Proč? Možná budete ženatí nebo vdané. Nebo možná budete mrtví. To neporovnávám, jo? To neporovnávám, jenom to. Jinými slovy, ty příležitosti, ve kterých vy můžete oslavit Boha, pokud je nevyužijete dnes, tak ten čas už nikdy nevrátíte. A za každou jednu vteřinu přijdete na soud. Musím vám říct, že pokud jste svobodní, tak nikdy už nebudete mít tolik času, který budete moct věnovat studiu Božího slova. Už nikdy nebudete mít tolik času jít na nějakou biblickou školu. Už nikdy nebudete mít tolik času chodit tak často do mládeže, do dorostu, kamkoliv chodíte, studovat, být s Božím lidem. Ty příležitosti, které máte teď, už zítra nebudou. A proto Pavel říká, nežijte jako nemoudří. Nežijte jako nemoudří, ale vykupujte tyhle příležitosti. Kupujte je pro sebe. Ne kvůli tomu, že jste dobří, ale protože vidíte tu správnou motivaci. A ta správná motivace je v tom oslavovat Boha. Protože to je smysl vašeho života. Sedmé předsevzetí. Rozhoduji se nikdy neudělat nic, co bych se bál udělat v poslední hodině svého života. Tohle napsal člověk, který mu bylo 18. Rozhoduji se nikdy neudělat nic, co bych se bál udělat v poslední hodině svého života. Kdybyste tuto hodinu přišli před Pána, za co byste se seděli? A pokud děláte něco, za co byste se styděli, proč to děláte? Pokud byste se styděli za to, na co se díváte, proč se na to díváte?
Znovu říkám, jak víte, kdy zemřete? Naše kultura vás živí tím, že jste nesmrtelní. Prakticky. Že se dožijete minimálně 120 let. A kde to máte napsáno? Jak víte, že zítra tu budete? Děláte věci, za které byste se před Bohem styděli? Kdyby tohle byla poslední hodina vašeho života. Kdybyste se tuhle hodinu postavili před Boží tvář. Před tvář Beránka, který se za vás obětoval. Který prolil svoji krev za vás. Za co byste se styděli? Proč se nestydíte teď? Proč nepřemýšlíte teď o tom, co děláte? Předsevzetí číslo 10. Rozhoduji se vždy, když pocítím bolest, přemýšlet o bolestech mučedníků a utrpeních pekla. Kdo z vás už někdy zažil špatný den? Nebojte se, ruce nahoru. Ruce dolů? Četli jste někdy někdo z vás čtyři anglické reformátory? Nebo pět anglických reformátorů, já se omlouvám. Nebo knihu Lady Jane Greyova o lidech, kteří byli umučeni krvavou Marií, nebo Bloody Mary, za anglické reformace, kdy lidi, kteří kázali věrně Boží slovo, byli v neděli vytaženi před svůj vlastní kostel, byli dáni na kůl a upáleni. Mějte svůj život ve správné perspektivě. Když přemýšlíte o lidech, kteří zaplatili tu největší cenu, kdy trpěli, mějte svůj život ve správné perspektivě. V knize, která se jmenuje Příběh křtěnců, je příběh o tomto muži. Byl to kazatel evangelia. A chytli ho katolíci. Na náměstí mu vyhřízli jazyk a vedli ho asi půl kilometru na místo, kde měl být upálen. A každých 70 metrů vzali rozhavené kleště a vytrhli mu kus masa z těla. A on celou dobu jen kázal evangelium všem těm zástupům, kteří se na to dívali. A když byl přiveden na ten kůl, tak byl spoután, zapálili ten oheň a ve chvíli, kdy mu přehořeli ty provazy na rukou, tak udělal tohle. Jako předem domluvené znamení křesťanům, kteří byli kolem, že mučednická smrt je snesitelná. Kdo z vás měl někdy špatný den? Myslel jsem si to. Správná perspektiva. Kdo z vás byl mučen za to, že je věřící? A když jste tohle v životě nezažili, proč se stydíte evangelizovat? Bojíte se, že se vám budou smát? Co museli postoupit a nakonec zemřít ti, kteří žili pro pravdu? Pro co žijete vy? A to se vůbec nebavíme o utrpeních pekla.
Lidé, kteří neznají Pána Ježíše Krista jako svého osobního spasitele, dnes můžou skončit na věčnost pekla. A celou věčnost budou žít v utrpeních bez a Boží hněv se na ně bude vylívat, protože Bůh je spravedlivý soudce. Jak můžeme říct, že jsme někdy měli špatný den? 19. Rozhoduji se neudělat nikdy nic, co bych se bál udělat, kdybych očekával, že za méně než hodinu uslyším poslední zvuk polnice. Edward říká, já se rozhoduji někdy neudělat žádnou věc, žádný skutek, který bych se bál udělat, kdybych očekával, že za hodinu se vrátí můj pán. Řekněme, že za hodinu bychom uslyšeli tu polnici, která označuje příchod, ten druhý příchod Pána Ježíše Krista. Jak bychom jednali? Na co bychom mysleli? Co bychom dělali? Rychle bychom utíkali všichni do ulic a hlásili bychom Krista, že? No protože za hodinu přichází soud na tuhle zem. A už to není sranda. Máme bázeň před naším Bohem? Uvědomujeme si, že každou hodinu, každou minutu, každou vteřinu je Bůh s námi? Uvědomujeme si, že v nás žije Duch Svatý? Předsevzetí číslo 50. Rozhoduji se jednat tak, jak myslím, že bych považoval za nejlepší a nejprozíravější, až vstoupím na onen svět. Jinými slovy, Edward říká, já chci dělat to, co považuji za nejlepší a nejprozíravější, abych, kdybych zrovna v té chvíli umřel, jenom překročil, byl na onom světě a furt dělal to stejný. Protože ve všem, co dělal, chtěl oslavovat Boha. Jaké aktivity bychom vynechali? Jakým aktivitám, jaké priority bychom nastavili? A proč je nenastavujeme? Proč žijeme jako součást tohoto světa, když nemáme? Proč se díváme na věci, které neprospějí? A už jenom budu za chvilku končit. On neodchází, protože by potřeboval, ale za chvilku má koncert, jo, evangelizační, takže jenom abyste měli správnou perspektivu. Předsevzetí číslo 52. Často slýchám starší osoby říkat, jak by žili, kdyby měli možnost žít znovu. Rozhodují se žít tak, jak myslím, že bych si přál, abych býval žil, dosáhnuli pokročilého věku. Už jste někdy slyšeli od starších lidí, že by žili jinak? Už jste si někdy říkali, že byste dělali něco jiného, kdybyste znovu měli příležitost jít na základní školu? Že byste se jinak učili? Jinak se chovali? Ale to nejde, že? My máme jenom jeden život. Máme jenom teď. A teď můžeš žít pro Boží slávu. Teď můžeš žít proto, aby si oslavoval Boha. Jan 17:3 říká, a toto je věčný život. Poslouchejte pozorně. Toto je věčný život, aby poznávali tebe, jediného pravého Boha
a toho, kterého si poslal Ježíše Krista. O tom je věčný život. Celou věčnost my budeme v Boží přítomnosti a budeme ho poznávat. Budeme se radovat z toho osobního vztahu a budeme ho poznávat. Ale pokud ho nepoznáváme teďka, pokud nechceme ho znát teďka, tak žádný vztah s ním nemáme. A pak nás čeká věčnost, která není v Boží přítomnosti. Protože to, co děláme teď, se na věčnosti odráží. Víte, Jakub říká, ukaž mi svou víru bez skutků a já ti ukážu svoji víru na skutcích. Už jste někdy tohle slyšeli? Zažil jsem takový zajímavý příběh a vy mě řekněte, jak dopadl. Nebo jaké bylo východisko. V roce 2012 měl být podle majského kalendáře konec světa. Pamatujete si ten čas? Nebylo to tak dávno, 4 roky. Ano, jsem starší. A my jsme měli mládež. A na mládež nám chodili nevěřící lidé. A tak jsme se jich ptali jednu zásadní otázku. Kdo z vás, mělo to být chvilku před Vánocema, 22. tuším, jo, je to tak, abych nekecal, 22. A přišli jsme na mládež 20. a zeptali jsme se dvě otázky. Kdo z vás věří, že bude konec světa? Všichni se přihlásili. Druhá otázka, kdo z vás nakoupil vánoční dárky? Pokud měl být konec světa 2 dny před Vánocema, proč bych se ještě rozhodoval nakupovat vánoční dárky? Jinými slovy, jejich slova něco říkala, ale jejich skutky ukazovaly tomu, čemu věří. A my můžeme říkat spoustu věcí, ale to, jak žijeme, ukazuje to, čemu věříme. Protože žijeme tak, jak věříme. A tak duchovní apatie pramení z toho, že nemáme dostatek motivace jednat. Jaká je vaše motivace? Jaká je tvoje motivace? A já ti motivaci chci dát. Dělej všechno pro největší Boží slávu. Ne ze své síly. Ale s uvědomím si toho, že bez Boží pomoci nic nedosáhneš. A proto všechny věci, které budeš dělat, nebudou slávou a oslavou tebe, ale Boha. A pak lenost, když si tohle budeš uvědomovat, když tohle budeš žít s Boží pomocí, je něco, co díky Kristu, který mění naše srdce skrze své slovo a svého ducha, už nemusí být v našich životech. Tak jaké je místo lenosti v životě křesťana? Žádné. To je ode mě vše. Já jsem velice vděčný za vaši pozornost. Děkuji, že jste neusli. Je to také povzbudivé, když neusne dav lidí. I když je tady vedro. Já jsem moc vděčný za to, že jste přišli. Kdybyste měli nějaké otázky, kdybyste o tomhle chtěli mluvit, můžeme pokračovat. Dovolte mi ještě na závěr, abych Bohu poděkoval a pomodlil se. Náš nebeský Otče, jsme ti nesmírně vděční za tu úžasnou oběť Pána Ježíše Krista. Za to, že když on se obětoval, tak my nemusíme umřít. Za to, že on zaplatil tu cenu, kterou my jsme museli zaplatit. Za to, že on
trpěl tím prokletím, kterým my jsme museli být prokletí, což je odloučení od tvé tváře. Prosím tě, ať žijeme s perspektivou věčnosti. Ať žijeme s uvědomím si toho, že náš čas na téhle zemi je velice krátký. Ať všechno, co děláme, všechno, na co myslíme, všechno, po čem toužíme, je ke tvé slávě. Pane, my nejsme nic. Jenom tví služebníci, tvoji otroci. A máme z toho radost, že můžeme být tvými otroky. Že můžeme být tvými služebníky. Že tě můžeme považovat a volat na tebe jako na svého pána. Je to nevýslovná radost. A tak prosím, abychom nezůstali tak, jak jsme. Ale měň nás svým slovem a měň nás svým duchem, aby tobě zešla sláva. Ne kvůli nám, ne kvůli tomu, že my jsme to zvládli, ale protože ty jsi to udělal v nás. Děkujeme ti za příklady lidí, jako byl Jonathan Edwards, kteří tě milovali. A prosím tě, dej, abychom dokázali žít své životy pro tebe. Aby ten čas, který věnujeme tvém studiu a modlitbám, odpovídal tomu, že to je priorita v našich životech. A ukazuj nám ty jednotlivé příležitosti, které máme vykupovat, a dej nám sílu je vykupovat a uvědomění si. Dej nám lásku a takový hlad po tvém slovu a po přítomnosti, kterou můžeš dát jen ty na modlitbách. Buď oslaveno tvé jméno, děkujeme ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Prosím tě, odpust každý náš hřích. Amen.